Já miluju od malička výměnu manželek a teď najednou jsem tady. VIP výměna. Jan Bendík, to snad není pravda. Proto mu nemůžu uvěřit, že děti mají svůj idol tady. Jo. Tak jsem to já, vaše nová žena. Jak si poradí s novou rolí? Za to zatím zvládá dobře, no na jedničku zatím. Jsem si vážně nemyslela, že teď to se mi splní. Jsem u nás Monikou Bagárovou. Nikomu nedokážu říct, ne. Jedinečná výměna manželek. Premiérový díl ve středu ve 20.20 na Nově. A už teď na Vojo.